Mami, pojď se podívat, dnes budu dávat do Betléma figurku já. Táhl Max maminku do ložnice. A kterou si dnes vybereš, ovečku? Ptala se maminka. Ale to už tatínek otevíral krabici s figurkami. Dnes mám pro vás překvapení, řekl. A vyndal hned 3 figurky. Slona, velblouda a koně. Maxi, ty si vyber, koho do Betléma dáš ty. Vicky a Sisi tam pak dají ty ostatní. Vybídl tatínek děti. Max chytil do obou rukou slona. Ten je největší, ten je můj, vykřikl radostně. Vicky si vzala koníčka, protože měl krásnou vlnitou hřívu, a Sisi velblouda, protože byl takový zvláštní. Pak děti postavili zvířata hned za 3 krále. Byl to dohromady moc hezký průvod. Koukej, kočko, dal jsem tam slona, zašeptal Max. Vidím, vidím, přikývla kočka. Kůň a velbloud jsou tady také. Vždycky chodí spolu, jsou to kamarádi. Řekneš nám něco o nich, prosím? Jak přišli se 3 králi? Vyptávala se Sisi nedočkavě. Kočka si protáhla hřbet. Se 3 králi? Ale vůbec ne. To bylo přece docela jinak. Tak se zakryjte a zavřete oči. Kůň, slon a velbloud. Kůň, slon a velbloud žili v jedné zemi jako nejlepší přátelé. Chodili společně na pastvu, pili ze stejného žlabu, spali v jedné stáji a celé dny si spolu vesele hráli. Dobře si rozuměli, byli to zkrátka kamarádi. Jedné noci vzbudil kůň ostatní zvířata. Rozčileně hrabal kopytem a ukazoval k nebi. Podívejte se, co se to objevilo za hvězdu vlasatici. Takovou krásu jsem ještě neviděl. To přece musí něco znamenat. Určitě to něco znamená. Taková hvězda se neobjevuje každý den, mudroval velbloud. Slon, kterému trochu déle trvalo, než se probudil, rozvážně pokýval chobotem. Ano, to opravdu něco znamená. My sloni máme dobrou paměť, tak znám toto proroctví. Tahle hvězda oznamuje, že se narodil největší král světa. Ó, řekl kůň, tomu já se půjdu poklonit a budu mu sloužit. Já také, přidal se slon i velbloud. Ale to přece nejde, zachmouřil se kůň. Král přece vždycky jezdí na koni. Co pak může jezdit na takovém ošklivém a hrbatém, jako jsi ty, velbloude? Nebo co pak může jezdit na někom tak velkém, že se na něj nedá ani vylézt a všichni se ho bojí jako na tebe, slone? Já vás mám rád, jste moji přátelé, i když jste oškliví. Ale co pak můžete jít se mnou? Já jsem ušlechtilý a krásný. Mám ladný krok a cval, hedvábný lesk srsti, vlající hřívu, pevná kopita a měkký hřbet. Jenom kůň, jenom já mohu sloužit králi a jem se poklonit. Zůstaňte tady a já se za vás pak u krále přimluvím, aby se vás nebál a neošklivil se vás a abyste u něj mohli později sloužit také. Pyšný kůň pokýval hlavou, odešel si zbalit sedlo, uzdu, ohlávku a všechny ostatní důležité věci, aby se vydal na cestu. Slon a velbloud na sebe koukali a nevěřili svým uším, že by byl kůň tak pyšný, když byli takoví přátelé, nebo že by nakonec měl pravdu a slon s velbloudem by ke králi skutečně se nehodili. Kůň je opravdu krásné zvíře, ale co pak je krása všechno? Takhle přemýšleli a velbloudy zatím z očí kapaly slzy a slun popotahoval dlouhým chobotem. Tak byli smutní. Už vím, co slone. Přerušil smutné ticho, velbloud. Ať si kůň jde, půjdeme kousek za ním, aby si nás nevšiml a nezlobil se. A třeba nás ten kůň má pravdu, král na nás do služby přece nevezme. A tak by bylo škoda, abychom u tak slavné události, jako je narození krále, chyběli. Ano, to je nápad, zaradoval se slon. A tak vyrazilo podivuhodné procesy. Vepředu krásně nazdobený kůň, vyhřebalcovaný s načesanou hřívou a s nejpěknějším sedlem, a za ním, tak aby je neviděl, opatrně kráčeli slon s velbloudem. Tak šli mnoho dní.
Jednou na večer dorazil kůň z hustému lesu. Les to byl hustý, že kůň nemohl projít. Zkoušel to tu, zkoušel to kousek vedle, ale dlouhé větve stromu mu vždycky zabránili v cestě. Nakonec odležil své sedlo i uzdu. Zkusím to zítra, nejsem už moc unavený, řekl a začal spásat trávu. Zkoušel to zítra, zkoušel to pozítří, ale žádnou cestu skrz les nenašel. Třetího dne si povzdechl. Kdyby tady byli moji přátelé, kamarádi, něco by jsme spolu vymysleli, abychom mohli pokračovat v cestě. Zaslechl to slon, který se k Kveboudovi držel v povzdálí a pozoroval, jak se kůň marně snaží najít aspoň pěšinku skrze les. Ach ano, já ti mohu pomoci, pomyslel si. Velbloude, obrátil se na kamaráda. Kůň je v nesnázi, bez mé pomoci se za králem nedostane. Pomohu mu a půjdu za králem s ním. Ale kůň měl pravdu, ty jsi skutečně ošklivý a ani nejsi tak silný jako já. A mě se všichni bojí, mě král do služby vezme, ale tobě by se všichni jen smáli, že jsi ošklivý. Zůstaň tady, slibuju, že se pro tebe vrátíme. A slon odkráčel za koněm. Velbloud zůstal jako pařený. Taková zrada. A to si myslel, že slon není tak pyšný jako kůň. Že jsou opravdoví přátelé, kteří spolu drží i ve špatných časech. A nešťastně pozoroval, jak veliký a těžký slon prošlapává cestu skrze hustý les. Cestu tak širokou, že za ní mohl kůň klusat docela pohodlně a větve mu ani necuchali hřívu. Lepá, tady já čekat nebudu, pomyslel si velbloud. Půjdu pěkně za nimi a když slon udělal tak velkou cestu a uvidíme, jestli by pro mě přece jen nebyla u krále nějaká služba. A opatrně, aby ho ti dva neviděli, se vypravil za nimi. A zase šlo podivné procesy. Předu slon vydupával cestu pro koně, za ním klusal lehce jako na procházce a za nimi, tak aby jej nikdo nepozoroval, opatrně kráčel na svých měkkých kopytech velbloud. Tak šli mnoho dní, až došli k poušti. Slon i kůň se u poslední studni důkladně napili, vzali si trochu vody do zásobu a vyrazili do horkého písku. I velbloud se zastavil u poslední studny, stoupil si ke žlabu a pil a pil. A pak si velbloud naplnil ještě do dva veliké měchy, zavěsil si je na záda a rozvážně se vypravil mezi písečné duny. Kůň a slon statečně šlapali pod žhavým sluncem celý den, a pak i druhý, ale i třetí den jim došla voda. Slunce pálilo záda, písek pálil nohy, vítr pálil oči, všude jen sucho, prach a ani kousek stínu. Kůň a slon však byli stateční a šli pořád dál, protože všechno má svůj konec, tak i ta pouště přece musí mít konec. Čtvrtý den se kůň zastavil a vyschlým jazykem zašeptal slonovi. Slone, je mi líto, ale já už nemohu dál, tak strašnou mám žízeň, že tady umřu. A lehl si na písek a zavřel oči. Sám už pro žízeň ani nevidím na cestu, nohy mě neunesou, lehnu si tady u tebe. Aspoň umřeme spolu a nebudeme každý sám, sotva slyšitelně řekl slon. Lehl si vedle koně a čekal, kdy z nich žhavá pouště vytáhne poslední kapky života. Škoda jen, že jsme tak ošklivě se zachovali k velbloudovi. Ani dobrá vzpomínka po nás nezbude, pomysleli si ještě. Velbloud zatím kráčel dunami v jejich stopách, až málem klopítl o své dva vyčerpané přátele. Jejda, co pak se vám stalo, kamarádi? Můžu vám nějak pomoci? Vyhrkl velbloud celý překvapený. Kůň a slon však už byli tak unavený a žíznivý, že mu ani neodpověděli. Jen kůň úplně potichonku zařál. Vodu, vodu. Velbloud sundal velké vaky s vodou a dal přátelům pít. Pohladil jim čelo a pomohl jim vstát. Pojďte, tady nemůžete zůstat. Tady by z vás poušť opravdu pohltila. Ale cítil se, že nedaleko je ta oáza a za ním už jen kousek na konec pouště. Já sám pít nepotřebuju. Sám mám sebou vody tolik, že mi to vystačí až do oázy. A skutečně, kůň i slon tak měli na cestu vody dost a velbloud je
brzo dovedl ke studni v oáze do stínu vysokých palem. Kůň ani slon nevěděli, jak by jen mohli velbloudovi poděkovat. Vždyť tím zachránil život. Jen mě vezměte ke králi sebou, řekl jim velbloud. Třeba bude králi potřebovat někoho, jako jsem já. A tak šli dál všichni tři. Ale už věděli, že přátelé jsou na světě moc důležití a že jeden bez druhého by cestu nikdy nedokázali ujít. Proto dorazili do Betléma spolu kůň, slon i velbloud. A všichni se poklonili ve chlévě tomu největšímu králi.